Já děkuji a nyní prosím k mikrofonu pana poslance Ondráčka, aby přednesl svou interpelaci na pana premiéra. Děkuji, paní předsedající. Vážený pane premiére, dnes dopoledne jsme při projednávání novely branného zákona a vojáků v záloze slyšeli od ministra obrany a dalších vystupujících, jak je důležité provádět vojenské odvody ještě před samotným napadením našeho státu a mít aktivní vojenské zálohy, které by bylo možno okamžitě povolat v případě válečného napadení našeho státu. My tedy mluvíme o nutnosti se bránit, ale není mi dostatečně zřejmé proti komu. Daleko více aktuálnější je zajištění bezpečnosti, vnitřní bezpečnosti, tedy těch úkolů, které má primárně plnit Policie České republiky. Všichni víme, že se k nám hrne horda nelegálních migrantů a je jen otázkou několika málo dnů, maximálně týdnů, kdy to bude problém. Zásadní problém. Ministr vnitra se stále snaží uklidňovat, že policie svoje úkoly splní a v případě potřeby povolá armádu nebo příslušníky dalších bezpečnostních sborů. No, buď neví, jaké jsou personální stavy v armádě a dalších sborech, nebo se snaží jen uklidňovat veřejnost. Sám policejní prezident připouští, že policistů je málo a že by nebyl schopen všechny úkoly splnit. Ano, stálo by za to veřejně přiznat, že reorganizace, opravuji likvidace pohraniční policie z dílny Bílek-Jon byla chybou a že cizinecká policie to sama nezvládne. A to nemluvím o tom, že ještě nyní vysíláme příslušníky policie k výkonu služby do Maďarska. Já se vás tedy, vážený pane premiére, ptám, jak zajistíte, aby se vnitřní bezpečnost nezhoršila? A nebylo by na místě, zejména u policie, přemýšlet o zřízení aktivních záloh, do níž by se mohli dobrovolně přihlásit bývalí policisté, ti byli vyškoleni, vycvičeni a určitě by pro plnění úkolu policie byli větším přínosem než vojáci, kteří mají plnit jiné úkoly. Děkuji za odpověď. Já děkuji za dodržení časového limitu a poprosím pana premiéra o reakci. Prosím, máte slovo. Děkuji. Vážený pane poslanče, vážené dámy, vážení pánové, ta situace v oblasti migrace je znepokojivá z pohledu Evropy. Myslím si, že v České republice má vláda bezpečnostní situaci plně pod kontrolou. Když se podíváte na naše ulice, když se podíváte na situaci na českých hranicích, tak máme bezpečnostní situaci pod kontrolou. Vláda přijala včas příslušná bezpečnostní opatření. Posílili jsme výkon policie v terénu, posílili jsme nasazení cizinecké policie. V tuto chvíli realizujeme záchyty ilegálních migrantů, kteří neoprávněně vstupují na území České republiky a postupujeme podle příslušné legislativy. To znamená, buď tito lidé požádají o azyl na území České republiky a probíhá azylové řízení, nebo pokud zjistíme, že tedy vstoupili na území Evropské unie v jiné zemi, nebo tam probíhá dokonce azylové řízení s nimi, tak je vracíme do země původu, čili vracíme je přes hranice zpátky. Máme tedy bezpečnostní situaci v České republice pod kontrolou a já chci naprosto ujistit občany, že vláda udělá všechno pro to, aby to tak zůstalo. Ale samozřejmě nemůžeme to izolovaně řešit jenom my tady v České republice. Problém má celá Evropa. Ten problém je daný tím, že se zhoršilo bezpečnostní prostředí v okolí, tím, co se stalo v severní Africe, tím, co se děje na Blízkém východě a je naprosto nezbytné, aby Evropa přijala účinná opatření a chci vás ujistit o tom, že i dnes, až se odpoledne sejdou ministři vnitra Evropské unie a budou diskutovat aktuální situaci v oblasti migrace, tak to bude český ministr vnitra, který bude znovu požadovat, aby se přijala následující opatření. Za prvé, aby se zlepšila ochrana jižní schengenské hranice. Za druhé, aby se dodržovala pravidla, která jsou spojena s registrací migrantů, kteří tyto hranice překračují. Za třetí, aby se urychlila příprava bezpečnostní operace, která by měla být realizována ve Středozemním moři a která by měla zkomplikovat převážení lidí z Afriky do Evropy. Za čtvrté, aby se zahájila jednání se severoafrickými státy o umístění trvalých zařízení, ve kterých by se soustředili lidé, kteří se chtějí dostat do Evropy a kde by s nimi probíhalo azylové řízení mimo hranice Evropské unie.
tady je potřeba jednat se všemi státy na severu Afriky. Pokud dneska bezpečnostní situace v Libyi neumožňuje vybudování takovýchto zařízení, je potřeba jednat s Tuniskem, je potřeba jednat s Egyptem a Evropa potřebuje mít návratovou politiku. Když se Španělsku podařilo vyřešit před několika lety migrační krizi, tak to bylo v důsledku toho, že Španělé uzavřeli konkrétní smlouvy se zeměmi, do kterých vraceli ekonomické migranty, kteří nedostali azyl ve Španělsku. Evropa takovouto návratovou politiku funkční dneska nemá. Čili musíme mít funkční návratovou politiku. A konečně je potřeba bojovat s gengy, s organizovaným zločinem, který dneska působí v Itálii, který dneska působí na Balkáně a samozřejmě vydělává obrovské peníze tím, že pašuje lidi z Turecka do Řecka, z Turecka do Bulharska, skrze balkánské země, z Libie do Itálie a podobně. Takže rozbít tyto zločinecké struktury. To jsou věci, na které klade důraz Česká republika a to jsou věci, které dnes odpoledne bude ministr Chovanec požadovat na jednání s ministry vnitra Evropské unie. Kapacity. Vy jste zmínil ve své interpelaci otázku kapacit. Já myslím, že je důležitá nejenom otázka kapacit v armádě, k těm se ještě dostanu, ale je to otázka kapacit v policii. Ministerstvo vnitra připravuje plán na posílení kapacit policie České republiky, včetně cizinecké policie. Naším cílem je během několika let zvýšit počet policistů o zhruba 4 tisíce. Rádi bychom začali ten nábor už v příštím roce. Stejně tak o několik tisíc chceme zvýšit naplnění tabulkových stavů armády České republiky. Je totiž evidentní, že v případě, že by bylo potřeba nasadit armádu například na podporu ochrany vnitřního pořádku, tak v tuto chvíli armáda nemá naplněné stavy. A my jsme to cítili velmi silně, když jsme řešili otázku ostrahy areálu ve Vrběticích po výbuších, které tam nastaly, kde jsme soustředili poměrně významnou kapacitu armády České republiky, abychom ten prostor neprodyšně uzavřeli. Když si připočteme vojáky, které máme v misích, tak vlastně ta disponibilní kapacita české armády už je velmi malá. Je evidentní tedy, že musíme posílit stavy. A já když jsem nedávno viděl analýzu početní naplněnosti jednotlivých jednotek armády České republiky, tak to bylo velmi smutné čtení. Čili posílení počtu. Nemusíme zvyšovat počty vojáků, ale musíme naplnit stavy v armádě České republiky a musíme také zvýšit počet policistů, tak abychom reagovali na bezpečnostní rizika, kterých bohužel přibývá. Děkuji. Poprosím pana poslance k mikrofonu, protože chce položit doplňující otázku. Prosím, máte slovo. Tak, pane premiére, já nejsem zase takový optimista a nemyslím si, že to bude trvat několik let, protože samozřejmě mluvíme o navýšení počtu příslušníků policie České republiky o cirka ty 4 tisíce, které zmiňujete, ale původně jste zvažovali, že to bude tisícovka každý rok, teď už víte, že ty peníze nemáte, tak už to bude 800 a rozloženo do 5 let, ono to možná nevydrží ani 5 měsíců, ale nikam jinam. Já jsem se vás ptal v tom závěru, jestli by nebylo na místě přemýšlet o tom, o zřízení aktivních záloh, do níž by se mohli u policie teda, kde by mohli být bývalí policisté. Hasiči mají své pomocné SDHčka. Armáda má své zálohy. Jestli by něco takového nemohlo existovat také u policie, z bývalých příslušníků policie nebo příslušníků bezpečnostních sborů. Děkuji. Já děkuji a poprosím pana premiéra o odpověď. Děkuji. Vážený pane poslanče, já tady trošku vystupuji v roli ministra vnitra. A tak vás mohu ujistit, že zatím mi o tom ministr vnitra nic neříkal, že by něco takového plánoval. Takže nemám o tom informace, že by se něco takového připravovalo. To, co my pokládáme za důležité, je, abychom posílili kapacity profesionálních policistů, kteří budou ve výkonu služby a budeme schopni tímto výkonem služby pokryt oblasti, kde dneska vidíme vážné problémy a vážné mezery. Já jenom chci připomenout, co se zjistilo po Vrběticích. Zjistilo se, že v minulosti proběhly škrty právě v té části policie, která se zabývala nakládáním s municí, nakládáním s výbušninami a střelivem a v důsledku toho také byly oslabeny kontrolní činnosti ze strany policie České republiky. Čili i tam potřebujeme navýšit kapacity. Evidentní, že budeme potřebovat navýšit kapacity u cizinecké policie v rámci boje s organizovaným zločinem. Takže tady je celá řada oblastí, které policie velmi přesně specifikovala a vidíme tam tu možnost samozřejmě postupného navýšení. To bude rozloženo do několika let.
jednak musíme postupně vyčlenit finanční prostředky, to nemůžeme udělat z roku na rok, a jednak samozřejmě je potřeba policisty získat, policisty vycvičit tak, aby mohli v rámci policejního sboru působit. Takže ten směr úvah, který vy jste naznačil, tak pokud vím, tak zatím veden není. Děkuji. Nyní poprosím k mikrofonu.